Já moc děkuji, doufám, že slyšet i, že slyší i ti, kteří jsou připojení online. Já tohle můžu zrušit. Snad tohle nebude dělat problém. Takže ještě jednou dobré odpoledne, přináším pozdravy a omluvu od Jiřího Malíka, který je bohužel nemocen a požádal mě, abych přednesl pár slov o modelu Živá krajina. A zároveň bych potom rád řekl pár slov o dalších souvislostech týkající se vody a krajiny. A tady navážu na pana profesora, že rozhodně ve všem, co budu povídat, tak voda a krajina je pojatá jako jeden celek. Tak já začnu velice rychle o dvou souvislostech, ze kterých vlastně ten model se snaží řešit. To znamená dopady změny klimatu u nás ve střední Evropě. A protože jsme tady v sále s možná nejvyšší koncentrací akademických titulů, tak to vezmu jenom velmi, velmi krátce, protože to všichni vědí. Jde o vyšší teplotu a tím pádem vyšší výpar, o změnu distribuce srážek především, to je delší období sucha a přívalové deště. Zpomalení tryskového proudění, to znamená ty bubliny toho arktického vzduchu, který k nám proniká a působí mnohou neplechu. Zpomalení golfského proudu, který zase může způsobit snížení srážek sucha a například změnu převažujícího směru větru, to je místo severozápadního jihozápadní, to je mnoho srážek se chytí o Alpy a když nějaké přejdou, tak často je tu vidíme jako kroupy. Jeden z důsledků je vlastně do značné míry ztráta malého i velkého vodního oběhu a to, co vlastně klimatologové předvídali počasí kolem roku, nebo stav počasí kolem roku 2100, tak to vlastně přišlo v tom období sucha do roku 2018, kterému říkáme 500 leté. Takže to je jedna část. To jsou důsledky změny klimatu a druhá část jsou vlastně změny v naší krajině. Já jsem tady vybral obec, kde bydlím, Únětice a vlastně ukázku, jak vypadala krajina v roce 1938 a v roce 2022. Zhruba uprostřed toho obrázku tak protéká Únětický potok a vlastně, když se podíváte na ten starý obrázek, tak tam je zřetelně vidět jednak jak vypadaly půdní bloky, jak byly veliké, čili jinými slovy velmi malé, byly většinou vlastně situovány po vrstevnici a obdělávaly se po vrstevnici. Dole, to je vidět trošku méně, tak vlastně ten potok meandroval a tak dále, a tak dále. Na tom druhém obrázku vidíte současný stav, to znamená velké půdní bloky, obdělávány často po spádnici, potok bohužel v do značné míry v betonovém korytu a se všemi pozůstatky průmyslového zemědělství, to je zhutněná půda s velmi malým obsahem, malým organickým obsahem, navíc místy meliorovaná, čili půda nebo krajina, která vodu není schopná zadržet. A vlastně ten model živé krajiny odpovídá na kombinaci těchto dvou faktorů, to znamená změny klimatu na jedné straně a změny v krajině, které se přihodily nejen v posledních desítkách let. A jejichž výsledkem je na jedné straně sucho a na druhé straně povodně. V čem spočívají, čem je unikátní ten model? A já musím říct, že protože pracuji na DG Klima a měl jsem možnost se seznámit se spoustou modelů z Evropy nebo ze světa, tak musím říct, že tady jsem po dlouhé době zase pocítil takovou určitou hrdost, že tohle vzniklo u nás a ten model já mám za vlastně úžasný, určitě skvělý, ale úžasný. Zaměřuje se na zadržování vody v krajině a její adaptaci v celé ploše povodí. To zní možná banálně, ale je to obrovsky zásadní. Často se řeší revitalizace toků a to je samozřejmě obrovsky důležité. Často se řeší zadržování vody v intravilánech a to je taky velmi důležité, ale zhruba 90% je krajiny
venkovské nebo zemědělské a tam spadne většina vody, kterou je potřeba nějakým způsobem zadržet. Víme, že česká krajina ze studií by měla být schopná zadržet asi 9 miliard kubíků vody, v současné době jich zadržuje asi 5. A ten rozdíl je samozřejmě částečně v té urbanizované části našeho území, ale především v té zemědělské krajině. Ten model vlastně vzal poznatky, které máme z klimatologie, meteorologie, z hydrologie, kartografie, snad všech oborů možných a vlastně dal je dohromady do tohohle z toho jednoho modelu a zaměřuje se na povodí o rozloze většinou 10 km čtverečních plus, čili něco, co se dá obsáhnout, ale už není tak úplně malé a je to a postupuje systematicky, to je od pramene a zkoumá celé povodí většinou úrovně čtvrtého řádu. Ta další část toho je aktivní účast veřejnosti. Já se k tomu ještě dostanu, k těm jednotlivým krokům, ale zásadně myšlenka je vtahnout do péči o krajiny lidi, které v té krajině žijí, a to aktivně. To znamená, oni sami se můžou vlastně podílet na hledání toho potenciálu, jak zadržovat vodu, jak bránit suchu, jak bránit povodním. A ti, co se nepodílí aktivně, minimálně jsou do toho vtaženi tím, že jsou konzultováni, když ten model je v určitých fázích. Probíhá vlastně mapování toho terénu, fotodokumentace a návrhy. Stojí zatím spoustu neuvěřitelně nadaných ajťáků, kteří vlastně dali dohromady, jak člověk, jako já třeba, neznalý technologií, je schopen jít do toho terénu a vlastně přímo v terénu tam zaznamenat, kde jsou eroze, které chybí na mapách všech možných, kde jsou meliorace, které na žádné mapě nejsou a zároveň to rovnou přenést do počítače a do toho modelu, kde zároveň už je teďka v zárodku strojový přepis vlastně, že rovnou podle toho, co se tam namapuje, vlastně ten systém vygeneruje takovou předpřipravenou studii na základě nejnovějších poznatků naší zemědělské univerzity, kde mají různé krajinné prvky být, tak, aby krajina nepodléhala erozi a tak dále. Vznikne vlastně z toho studie proveditelnosti, kde jsou návrhy konkrétních projektů, čili aby to nebyla studie do šuplíku, tak vlastně je tam množství, poměrně velké desítky, stovky konkrétních návrhů, mezí, remízků, tůní, revitalizací toků, spoustu dalších věcí, s vědomím toho, že ne na všech bude možné se dohodnout s majiteli půdy. Ty návrhy vždy respektují vrstevnice, to znamená, že všechny meze nevznikají podle pravítka, ale vznikají podle toho, jak procházejí krajinou vrstevnice a o nich se vlastně jedná s majiteli pozemků, především se zemědělci nebo s majiteli jednak a jednak s těmi, co na té půdě hospodaří, ale i samozřejmě s obcemi a s dalšími. A vlastně toto slouží jako podklad pro projektovou dokumentaci, může to být podklad i pro další dokumenty. A vlastně projektant už dostane do ruky návrh několika set opatření a na těch opatřeních, na kterých se podaří s majiteli domluvit, tak ty potom rozpracuje. To znamená, výsledkem je tůň zhruba tohoto tvaru této velikosti a projektant přijde a ví, že toto je správné místo na tůň a přesně stanoví, jak má vypadat, jak má být hluboká a tak dále. Velmi nízké náklady v porovnání s jinými možnostmi, takže je možnost pokrýt opravdu velké území a ten model se dá velice snadno replikovat. Takže když to vezmu metodicky v těch jednotlivých krocích, vlastně byla k tomu vytvořená metodika, zhruba dnes asi 150 lokálních koordinátorů bylo proškoleno, ty si vyberou území, většinou povodí čtvrtého řádu, čili poměrně malé uchopitelné, sestaví si svoji skupinu z místních obyvatel, následně provedou to mapování, všechno důležité, co v tom terénu je potřeba vědět a nevyčte se z žádných jiných map, tak vlastně do toho projektu zahrnou, navrhnou ty jednotlivé studie v textové části i mapové části, projednají to se všemi zainteresovanými a vlastně zpřesní s projektantem opatření,
která se pak mohou realizovat. Já musím říct, že jsem z toho byl obrovsky nadšený, jak je možné do jednoho počítačového modelu skládat, a tady to za chvilku uvidíte, císařské otisky a na to ortografické mapy a na to mapy vrstevnic a na to mapy erozí a na to mapy soustředních odtoků vody a jak vlastně z toho najednou krásně vyplouvá, co v té krajině by se mohlo realizovat. Tak, když se podíváme na nějaká praktická řešení, ať tady nemluvíme úplně teoreticky, tak tady z těch císařských otisků vlastně, kde je možné dohlédnout, kde bylo v 19. století, kde tenkrát byly tůně, kde byly jezírka. Tam se k tomu je možné přiložit staré ortofotomapy, z kterých taky zjistíme, jak vypadaly půdní bloky, kde byly polní cesty, kde byly remízky, meze a tak dále. Vezmeme do toho tu vlastně aktuální mapu v různých ročních obdobích. A když toto všechno máme, tak se vlastně začneme navrhovat v té krajině všechno, co by vlastně mělo opatření, která by měla potenciál tu vodu zadržovat. Takže tady, co vidíte, ty bílé čáry, to jsou meliorace, hlavníky a ty péra ty pruty a ta péra. A tady už vlastně vidíte, když najednou do toho vložíme dráhy soustředěných odtoků, vložíme, kde probíhají již dnes eroze, tak vlastně z toho vyplyne, pokud zase jdeme po těch vrstevnicích, vlastně kontury té krajiny, která bude poté schopná tu vodu zadržet a neumožní nebo zmírní sucha a povodně, která mohou nastat. Takže takhle vypadá výsledný model a na následujícím slajdu je vidět modelace, jak potom v krajině, která vypadá takto, by to mohlo vypadat ve výsledku. Typicky ta krajina vychází jako šachovnice, to znamená, že jsou nějaké ty vlastně prvky krajinné, jsou na sebe kolmé. Nemluvíme jenom o vodní erozi, samozřejmě mluvíme i o větrné erozi, která nastává i na zcela rovinatých půdách a zkrátka krajina, která by měla být odolná klimatické změně. Tady jeden příklad, to byl model Křinice, to první, toto je model Zdoňov, kde vlastně v původním stavu většinu roku vyschlé koryto vypadalo takto a vlastně po relativně malém zásahu, tak v této tůni, tak se celoročně voda drží. Tak, pokud budete mít zájem vědět víc, tak je to na webu Společně proti suchu, je tam i ten model Zdoňov a Křinice, a vlastně popsaný celý ten model živé krajiny. Jestli mi pan moderátor ještě dovolí, dva slajdy můžu, nebo jo, můžu, protože já mám výhodu posledního řečníka, protože takřka ovšem vlastně už byla řeč, takže to můžu vzít velice, velice rychle. Vlastně nikdy u nás nebyly tak příhodné podmínky pro zadržování vody v krajině. A to říkám s vědomím všech problémů, které všichni známe, to jest hospodaří se většinou na cizí půdě, problém s majetkovými poměry, problém s tím, jak se dají těžko provádět pozemkové úpravy, s tím, jak byla nastavená společná zemědělská politika, tak jsem přesvědčen o tom, že lepší situace u nás nikdy nebyla. Proč? Protože vlastně ze strany Evropské unie tak je veliký tlak na všechno, co říká European Green Deal, to znamená veliký důraz na přírodě blízká opatření a nejen na mitigaci, ale i adaptaci mimo jiné krajiny. Byla tu řeč o adaptační strategii České republiky, z mého pohledu velice dobré. Existuje taky adaptační strategie Evropské unie, přijatá v únoru loňského roku, kde vlastně zase je obrovský důraz na ta přírodě blízká opatření a na zadržování vody v krajině. Máme tu fondy Evropské unie, které nejen cílí vlastně na ta samotná realizace samotných opatření, ale i na ty studie z Národního plánu obnovy, vlastně 5 000 km², tak by mělo území by mělo být zpracováno těmi studiemi na základě těch povodí vlastně jednotlivých a tak, aby
aby mohlo se rychle navrhnout opatření, která v průběhu těch 3 let se budou moci realizovat. Byla tu řeč o operačním programu životní prostředí, to přeskočím. Něco, na co bych rád upozornil, je Climate Change Adaptation Mission, poměrně novinka z kuchyně evropských institucí. Kdo o tom slyšel, tak se omlouvám. Pro ostatní, Evropská unie vybrala 5 oblastí, v nichž se domnívá, že nastal nejurgentnější problém, který je třeba řešit. A svědomím si toho, jak daleko jsou vědecké poznatky od realizace projektů v krajině, tak řekla, že jedna z těch priorit bude adaptace na klimatickou změnu. A tady, a to bych, tam bych navázal na tu přednášku Lindy Stuchlíkové, tady třeba je bezvadné místo pro regiony. Vlastně v rámci této Climate Change Adaptation Mission, to jsou, kdo zná ty terminologie Horizon, ty vědecké projekty, tak vlastně hledají kolegové 150 prioritních regionů a další, kterým pomůže se adaptovat na klimatickou změnu. Koho by to zajímalo, tak 7. června bude velikánské fórum, kde vlastně se o tom bude mluvit, ale už jsou výzvy k předkládání projektů nyní a další velká přijde v květnu. Program LIFE, a tady vlastně bych možná rád upozornil na to, že i vlastně ta živá krajina bude realizována ten model z projektu LIFE, což je velice prestižní, tím neprojde jen tak nějaký projekt společně s Člověkem v tísni. A na stránku Climate Adapt, mnozí znáte, to je vlastně stránka, která združuje best practices všechny vědce, realizátory projektů, které se týkají adaptace. Když budete mít chuť, tak se na to podívejte. A poslední je vlastně strategický plán republiky pro společnou zemědělskou politiku Evropské unie, když to shrnu do jedné věty, který říká, na rozdíl od doby do konce roku 2002, od roku 2023, kdo hospodaří udržitelně, bude za to odměněn. Jinými slovy, jak tomu říkáme, budou oceněny mimo produkční funkce krajiny. A poslední, ten druhý slide, se týká adaptační konference v září 2022, na kterou bych vás moc rád pozval společně s Lindou Stuchlíkovou, s Vladcem Mikem a s dalšími, tak na ní usilovně pracujeme. Měla by přivést do České republiky ty nejlepší realizátory adaptačních projektů z celé Evropy. Zastřešujícím tématem bude krajinné plánování, komplexní přístup ke krajině, tak, aby byla co nejodolnější vůči změně klimatu. Bude probíhat vlastně ve 3 tématických oblastech, půda, vody a lesy, s důrazem na opravdu to, aby to nebyla politická žvanírna, ale aby to byla prezentace konkrétních projektů, které kde se komu osvědčili a z nich se můžou inspirovat i další. A kromě jiného prezentace i návštěva adaptačních projektů v okolí Prahy. Já děkuju tady za inspiraci některých revitalizací, to určitě zvážíme, i v hybridním formátu, to znamená, kdo nebude přímo v hotelu Diplomat, kde se to bude konat, tak se může připojit po internetu. Tak já děkuju za pozornost.